Na zásluhy se ale nehraje a v derby už vůbec ne. Sparta byla od úvodních vteřin rychlejší a sebevědomější. Dominik Furch počítal jeden zásah za druhým. Ještě stihnul zastavit nájezd Lukáše Pecha. Na spolupráci hodně aktivního Daniela Přibyla s Ivanem Rachunkem v 11. minutě byl ale krátký 0-1. Domácí v první třetině v útoku ani v obraně vůbec nestíhali. Po břevnu Petra Gřegořka a tyčce Tomáše Rolinka mohl být tým Vladimíra Růžičky rád, že v derby po 20 minutách neprohrává víc než o jeden gól. Konec konců na střely vyzněla první část drtivě ve prospěch Sparty 13-1. Těžko říct, co se dělo o přestávce v kabině Slávie. Efekt byl ale nulový. K tomu se přidal smolný odraz puku od hrazení. Jan Buchtele trpělivě přilostil Furcha a hosté vedli v čase 20:56 o dvě branky. Srovnání ofenzivní kvality obou týmů nabídlo střídání ve 24. minutě. Jaroslav Bednář se dostal ke střele, ale pouze z více než úctivé vzdálenosti. Rudí vyrazili do rychlého protiútoku. Jaroslav Hlinka znemožnil obránce Slávie a pověsil Furchovi pod víko třetí gol Sparty. Kreativec dresu hostů vždycky radši přihrával, než střílel, ale po nedělním hetriku proti Vítkovicím jakoby u něj sídlem rostla chuť. Petr Ton v situaci 2:1 předložil ideální nahrávku a Jaroslav Hlinka uklidil do odkryté brány svůj gól číslo 2. Už za chvíli Hlinka asistenci svému parťákovi vrátil. Petr Ton se snadno protáhl před Kolaříka a backendem zvýšil na 5:0 pro Spartu. Zatímco Ton se svými spoluhráči v čase 34:00 oslavoval svůj 10. gol v sezóně, vyrazil Dominik Furch rezignovaně na střídačku a poprvé v novém ročníku přepustil své místo mezi třemi tyčemi Adamu Svobodovi. Dvojka Slávie si hned připsala první zásah po krásné akci Daniela Přibyla, který v souboji dvou mladíků proškolil Ronalda Knota. Chybělo jediné – gól. Až na začátku třetí části si domácí připravili první 100% gólovku. Jakub Sklenář ale potvrdil, že se s formou zatím ne a ne potkat. Trefil jenom připraveného Peprleho. Sparta se soustředila na hájení náskoku a sem tam vyrazila dopředu. Petr Ton evidentně přál Hlinkovi druhý hetrik za sebou. Svému centrovi připravil další dvě šance, ale Adam Svoboda byl v obou případech připraven. Jaroslav Hlinka další třígolový večer neprožil, ale určitě ho to nemrzelo, zvlášť když ruku k týmovému dílu přiložili v 59. minutě také Petr Kumstát a Lukáš Pech. Tomáš Peprle snadno vychytal druhou nulu v sezóně, potřeboval na ní jenom 14 zásahů. Sparta ukončila 5-zápasovou šňůru porážek s největším rivalem. V O2 aréně vyhrála přesvědčivě 6-0.